Mezinárodní festival filmů pro děti a mládež představil nový vizuál. Učitelé z celé Evropy navštívili experimentárium v Otrokovické průmyslovce. A v Otrokovicích provádí odborná firma pravidelnou deratizaci. Dobrý den, vítám vás u dalšího aktuálního zpravodajství televize Otrokovice. 57. ročník Mezinárodního festivalu filmů pro děti a mládež představil nový vizuál. Největší akce svého druhu na světě se tradičně koná ve Zlíně i Otrokovicích a na návštěvníky opět čeká nepřeberné množství filmových lahůdek a také řada doprovodných akcí. Letos se festival věnuje především severským zemím, konkrétně švédské tvorbě. Na letošní téma festivalu se odkazuje i jeho grafický vizuál, který nápadně připomíná oblíbenou postavu švédského seriálu pro děti Pippi dlouhou punčochu. Letos nás čekají tři takové hlavní témata. Jednak je to švédská kinematografie, která bude hlavním pilířem filmového programu, samozřejmě mimo soutěže. Potom to bude švýcarské okénko, které jsme nazvali Vítejte ve Švýcarsku, podle stejnojmenného švýcarského filmu. A potom to bude 20. výročí založení salonu filmových klapek. Čeká nás samozřejmě celá řada doprovodných akcí, bude žít celé město, budeme také sportovat, nejenom tedy na maratonu, budeme pořádat akci sportáček. Bude žít divadelní zóna v parku Komenského, kterou pořádáme společně se Zuškami, bude žít literární zóna v krajské knihovně Františka Bartoše. Vyjedeme samozřejmě do dalších měst, nejenom regionu. Promítat se bude také v Otrokovicích a v Otrokovické besedě, která je naším stálým partnerem. Oproti loňským předchozím ročníkům došlo ke změně i v délce trvání festivalu. Festival jsme prodloužili o jeden den, to znamená, že končíme takovým posledním plnohodnotným dnem, což je sobota, protože před několika lety jsme změnili ten formát, začínáme v pátek, protože si myslíme, že ten víkend je prostě pro ty lidi výhodnější, mohou si to užít a proto jsme vyšli vstříc ještě i tou další sobotou, abychom mohli vyklusat a ta další sobota je právě věnována maratonu, poběží ale všechny zóny, poběží v určitém režimu také kino, poběží samozřejmě letní kino, koncerty, takže všechny velice srdečně zveme. Každý rok přivítají organizátoři festivalu světovou hvězdu kinematografie a ani letos tomu nebude jinak. Já si myslím, že je to ještě velmi brzy, ale určitě se zaměřujeme na hvězdy ze Švýcarska a ze Švédska. A takovou jasnou hvězdou, která bude zářit u nás na festivalu, bude pan Theodor Pištěk, držitel Oscara za kostýmy k filmu Amadeus, který získá Zlatý střevíček za přínos v kinematografii pro děti a mládež. A chtěla bych říct, že právě tady v prostorách Zlínského zámku bude mít také výstavu, která bude otevřená 19. května a bude trvat samozřejmě i v průběhu festivalu, takže všechny zveme, aby se přišli podívat na velmi, velmi unikátní a vzácné dílo pana Theodora Pištěka. Filmový festival začíná 26. května a rezervace lístků bude spuštěna dostatečně dopředu. My zveřejníme filmový program na našich stránkách a i v ulicích města 15. května a rezervovat filmy a nakupovat přes náš rezervační systém je možné od 20. května na našich webových stránkách www.zlinfest.cz. Veřejnosti a především rodičům otevřeli své dveře i v základní škole Tomáše Garrigua Masaryka. Od rána proudili do učeben desítky návštěvníků, pro které byl připraven bohatý doprovodný program. Zajímavostí byla například výuka angličtiny s rodilým mluvčím. Den otevřených dveří se v otrokovických základních školách koná tradičně každý rok a také se každý rok, stejně jako v základní škole TG Masaryka, na akci pečlivě připravují. V letošním roce jsme napsali dokonce takový nějaký program, aby ten rodič měl na výběr, kam se vlastně půjde podívat. To znamená, první dvě hodiny jsme byli návštěvy, běžné návštěvy tříd. Třetí hodinu mají rodiče možnost si vybrat výuku s rodilým mluvčím, mají možnost si vybrat výuku finanční gramotnosti na prvním stupni nebo na druhém stupni výuku s pomocí tabletu. Já jsem tak byla procházet první dvě hodiny školu a myslím si, že návštěvnost je dobrá, i když samozřejmě většinou přijdou rodiče žáků prvního stupně, protože tam ty děti ještě se chtějí pochválit. Samozřejmě na druhém stupni je to trošku horší, ale
určitě jsme rádi, že rodiče si cestu k nám našli a že se můžeme předvést, co všechno dokážeme. Jak už jsme zmínili, jeden z taháků Dne otevřených dveří byla možnost nahlédnout do výuky s rodilým mluvčím. Žáci i pedagogové si spolupráci s nimi jen chválí. Okay. Apples or bananas? Apples. Bananas, please. Well done, mixed team. 2 points to you. Boys, any answer? Apples or bananas? Do you have an answer? Výhoda je určitě v tom, že děti slyší rodilého mluvčího mluvit to a poslouchají, vlastně slyší tu správnou výslovnost. Máme rodilé mluvčí tady dva, pondělí a středa je to pan Joel Etienne, který pochází z Londýna, a potom v pátek je to pan Karl Martin. Oba dva jsou učitelé na jazykové škole ve Zlíně, English in Zlín, a spolupráce s nimi je úžasná. Předmětem zájmu byla tento týden vedle základních škol také střední průmyslová škola Otrokovice, konkrétně její experimentárium. S ojedinělým projektem se přijeli seznámit učitelé z celé Evropy, pro které byla procházka expozicemi velmi poutavá. Experimentárium v Otrokovické průmyslovce navštívili od jeho zrodu již tisícovky žáků z základních i středních škol. A právě díky nadstandardnímu vybavení a možnostem netradiční výuky se o expozice začínají zajímat i pedagogové a další odborníci z celé Evropy. A do svých projektů jej zařazuje například i Zlínský kraj. Je to vlastně projekt, který realizuje Zlínský kraj, je to mezinárodní projekt v rámci programu Erasmus+, a je celý zaměřen na výměnu příkladů dobré praxe v oblasti atraktivní výuky přírodovědných a technických oborů. Chtěl bych říct, že to není ojedinělá návštěva u nás v experimentáriu cizí nebo cizokrajina. Chceme v květnu uspořádat vědecko-technickou konferenci mezinárodního charakteru, kdy tady přivítáme nejenom pedagogy, ale také studenty z Itálie, ze Španělska, z Turecka, z Maďarska, a samozřejmě budeme se věnovat i našim studentům. My jsme tady proto, abychom našim zahraničním partnerům, kteří přijeli z Velké Británie, Irska, Turecka a Nizozemska, ukázali příklady dobré praxe v oblasti výuky přírodovědných a technických oborů. Jaké jsou první poznatky jejich? Že je to úplně jiné než u nich, jsou nadšení, ale opravdu jsme tady první den, dnešním dnem vlastně začal celý program, takže ještě je brzy na nějaké hodnocení. Přímě řečeno, vidí něco, co jinde není běžně dostupné, protože opravdu 4 patra plné expozic zabývající se přírodovědou i technikou v takovémto rozsahu si myslím, že patříme mezi ojedinělé projekty v rámci celé Evropy. Co je hypoterapie, jsme se zajeli s kamerou podívat do nedalekého Tlumačova. Otrokovický dům dětí a mládeže Sluníčko tam ve spolupráci s odborníky z tlumačovských stájí pomáhá handicapovaným dětem. Jízda na koni totiž patří mezi vynikající prostředek k jejich terapii. Spolupráci s tlumačovskými koňáky si Dům dětí a mládeže Sluníčko i rodiče dětí jen chválí, a zájem o hypoterapii je velký. Je to kroužek, který je přímo směrovaný na děti, které mají zdravotní znevýhodnění. Jsou tu různé věkové skupiny a dochází děti s rodiči. Pracujeme s dětmi, které mají různé diagnózy, zkoušíme cvičit, procvičujeme jemnou motoriku, procvičujeme hrubou motoriku, spolupracujeme s rodiči. Musím se pochlubit, protože lékaři nám vzkazují, že jakési výsledky máme, že dětem tato činnost prospívá, což je hrozně fajn. Ten kroužek je svou členskou základnou větší a větší. Dneska už máme 2 kroužky, ale protože ta činnost je dražší, tak já tady mám zase další pomocníky, a to je město Otrokovice, město Napajedla, obec Tlumačov, které finančně podporují tuto činnost. Takže zase se snoubí zážitková pedagogika s tím, co je prostě nutné. Jak je vidět, je tady taky rampa, která nám pomáhá tím, že když má dítě vozíček, tak může vyjet na tu rampu a my si dítě přesadíme. Takže jednak je to bezpečný postup, je to lehčí pro nás fyzicky. Co vlastně přináší tady ten kroužek pro děti? Zážitek, zábavu,
a taky posilování, cvičení a s rodiči se radíme. Takže třeba tento pátek připravujeme i pro ně didaktické pomůcky a to výstavu, kde mohou potom zase rozvíjet další dovednosti svých dětí. A teď mám pro vás jednu zprávu spíše úředního charakteru. Blíží se totiž termín placení poplatku za svoz a likvidaci domovního odpadu. A proto Otrokovická radnice upozorňuje všechny obyvatele, aby nemeškali a zkontrolovali si, jestli mají vše řádně vyřízeno. Každý rok přijde obyvatelům města do schránek poštovní složenka a každý rok platbu za odpady zapomenou uhradit včas desítky lidí. Přitom jim hrozí za pozdní úhradu citelná finanční újma. V měsíci únoru a březnu byly doručovány do schránek poštovní poukázky k úhradě místního poplatku za komunální odpad na za kalendářní rok 2017. V letošním roce, stejně jako v uplynulých letech, byla stanovena výše poplatku na 480 korun za osobu s termínem splatnosti do 30. dubna letošního roku. Pokud poplatek nebude uhrazen v daném termínu, tak poplatník může být sankcionován až 50%. Způsobů, jak uhradit tento poplatek, je hned několik, a to buď bezhotovostně na účet města, dále pak hotově nebo platební kartou na pokladnách městského úřadu, nebo prostřednictvím poštovních poukázek přes Českou poštu. Pro ty, kteří mají problém s časným placením, zavedlo město informační službu. V letošním roce zavádíme novinku, pokud chtějí být zájemci informováni i jiným způsobem než prostřednictvím poštovních poukázek, mohou si u nás na městském úřadě zažádat a být tak zavedení do databáze a upozornění jim může chodit také mailovou poštou. V praxi to bude znamenat, že jim dojde jak poštovní poukázka, tak dále upozornění mailem. Zažádat si mohou na městském úřadě v Otrokovicích, odboru ekonomickém na oddělení správy místních poplatků. Tato služba je v letošním roce novinkou, nicméně již nyní můžeme říct, že je využívána, jedná se vlastně o jakousi nadstandardní doplňkovou službu. A na závěr ještě jedna aktualita. V Otrokovicích provádí odborná firma celoplošnou deratizaci. Radnice proto upozorňuje všechny obyvatele i firmy, aby tomu věnovali zvýšenou pozornost a v případě potřeby nahlásili ohniska výskytu hlodavců. Akce potrvá až do 30. dubna. Nákladní dodávky s výrazným logem hlodavce se v těchto dnech pohybují po Otrokovicích. Odborní pracovníci provádějí likvidaci hlodavců nejen na veřejném prostranství, ale i v areálech průmyslových firem. Deratizace spočívá města Otrokovice v tom, že obcházíme tadyhle kanalizaci, do které se umístí granule, které jsou v sáčku, umístí se dovnitř na plošinku a ty potkání, které se tam vyskytují, se tím živí a tím snižuje se ta populace potkánů v kanalizaci. A je tam. Dále u těch kanálů můžou být díry, nory, které vedou do té kanalizace, takže ty nory se taky ošetřují. Stejným způsobem ten sáček s granulemi se dá do té díry, ta se zakope, pořádně se zakope, aby se k tomu nedostal nějaký pes, dítě. Takže to se takhle zajistí a potom se provádějí kontroly toho ubytku, eventuálně dosypání. Jak často se provádí deratizace? Deratizace v městě se provádí pravidelně už několik let. Mezitím se provádí kontroly, jak už jsem říkal, těch nor, toho výskytu. Ty se provádí průběžně ve větší frekvenci než ta kanalizace. A taky to nahlášení obyvatelstva, kde se vyskytují potkání, tak to jdeme řešit. První jarní zpravodajství končí a já se s vámi těším na viděnou zase příště.